So, good evening. Dobrý večer. Thank you for coming. Děkuji, že jste přišli. So I will try to say something useful for you tonight. Pokusím se říct něco pro vás užitečného. So nowadays many people like to talk about freedom, and for most people freedom means I can do whatever I want. Dneska slyšíme hodně lidí mluvit o tom, že by chtěli mít svobodu, a pro většinu lidí to znamená, že si můžou dělat, co chtějí. So especially in the country I come from, freedom means I can buy as many cars as I want, I can have whatever I want, and I can always live without rules. A zvlášť v zemi, ze které pocházím, svoboda znamená, že si můžu koupit tolik aut, kolik chci, že si můžu dělat, co chci, aniž bych se díval na nějaká pravidla. In fact, some people before, they even called America, they said it was the land of the free. A ještě předtím, než se Americe říkala Amerika, tak se jí říkalo země svobodných, nebo země svobody. But actually, if we look at many people in America, and actually many people around the world today, even they say they are free, but they are not happy. A když se podíváme na celý svět, tak často slyšíme, že lidi říkají, že jsou svobodní, ale když se podíváme blíž, tak vidíme, že nejsou šťastní. So this is because this kind of freedom is just some idea. To protože jejich představa svobody je jenom pouhou představou. A long time ago, the Buddha said, life is a suffering. Před mnoha lety Buddha řekl, že život je utrpení. So many people are suffering trying to get their freedom because they can't get what they want. A spousta lidí trpí, protože se snaží dostat ke své svobodě, ale přitom nedostávají to, co by opravdu chtěli. There are many kinds of suffering. Je spousta druhů utrpení. Sometimes suffering appears when we try to get what we want, but we can't. Někdy se utrpení objeví, když se snažíme něco získat, ale nemůžeme to dostat. Another kind of suffering appears when we get what we want, but we're afraid of losing it. A někdy se nám podaří dosáhnout toho, čeho chceme, a pak se bojíme, že to ztratíme. And then another kind of suffering appears when we get what we want and we lose it, and then we're very sad because we miss it. No a potom se taky může stát, že už něco máme, ztratíme to a potom strašně trpíme, protože nám to chybí. So these days, the whole world is full of people trying to get what they want. Takže dnešní svět je plný lidí, kteří se snaží získat něco, co by chtěli. And freedom is also people trying to get what they want. A svoboda taky znamená, že lidé se snaží získat to, co by chtěli. So actually nobody's free because everybody's caught by this kind of suffering. Takže ve své podstatě nikdo není svobodný, protože každý se za něčím žene. In Buddhism we say true freedom comes from within. V buddhismu říkáme, že pravá svoboda vychází zevnitř. It means not dependent on this outside situation. To znamená, že ta svoboda nezávisí na ničem zvenku. Everything outside is constantly changing. Všechno vně se neustále mění. This body, Tohle tělo, this emotion, pocity, this thinking, myšlení. all these things are constantly changing. Všechno tohle se neustále mění. All of us here, we say, my name is so-and-so. Všichni, jak tady sedíme, říkáme, moje jméno je to a to. I am from this country. Jsem z té a té země. I like this. Mám rád tohle. I don't like that. A nemám rád tamto. And using these ideas, we have some vision of ourselves. A tím, jak to říkáme, tak tím si budeme určitou představu o sobě. And so my idea, Takže moje představa, if my idea and your idea are different, then we have a suffering. takže když moje představa a vaše představa se liší, tak už máme problém. We have conflict. Máme konflikt. Also, if my idea of the way things should be, Stejně tak, když já mám představu o tom, že by věci měly být určitým způsobem, and the reality are different, then we suffer. a skutečnost je jiná, potom trpím. So our whole idea is made up of this thinking and these ideas. Takže celá naše představa o sobě je tvořená myšlením a názory. So Buddhism means looking into this question, what am I really? Že buddhismus znamená podívat se opravdu dovnitř a ptát se, kdo jsem, skutečně kdo jsem. What is my true self? Co je moje pravé já? Not dependent on these coming and going ideas. Pravé já, která nezáleží na těch názorech, které přichází a odchází. Before thinking appears, what am I really? Kdo jsem předtím, než se to myšlení objeví? So here's one story. Řeknu vám jeden příběh. A long time ago in India, there was a monk. A
Před mnoha lety v Indii byl jeden mnich and he was walking around begging for his food. a chodil po ulici a žebral. This monk, he came up to a man who was selling jewelry, like A diamonds. přišel k muži, který prodával drahokamy. And he said to the diamond seller, "Please give me some food." A říkal tomu muži, který prodával drahokamy, prosím tě, dej mi nějaké jídlo. And the diamond seller said, "Wait a moment, I'll bring you some food." A prodavač řekl, počkej chvíli, něco ti donesu. So the man went to the back of his shop, and while he was away, a goose from the shop next door reached over and swallowed one of the diamonds. Goose, the long neck. A mezi tím, co odešel do obchodu, aby přinesl nějaké jídlo, tak husa z vedlejšího obchodu se natáhla dlouhým krkem po jeden diamant a spolkla ho. So the man came from the back of the shop and gave the monk the food. But then he noticed one of his most expensive diamonds was missing. A tak vyšel z obchodu ten prodavač a šel za tím mnichem, dal mu jídlo a mezi tím si všiml, že mu chybí jeho nejvzácnější diamant. So he said to him, "You're a very bad monk. You came here begging for food and then you stole my diamond." A tak na něho začal hrozně křičet, říkal, ty jsi hrozný mnich, přišel si sem žebrat jídlo a pak mě ukradeš o ty nejlepší diamanty. So the man began to beat the monk and drove him away. A začal ho být a vyhodil ho ven. Now the monk had a strange dilemma. A ten mnich měl takové dilema. Of course, he didn't steal the diamond, but if he told the man the truth, then the man would kill the goose to get the diamond back. A měl dilema, protože přemýšlel, co má vlastně říct. Pokud by řekl pravdu, tak by vlastně způsobil, že by ten prodavač šel zabil tu husu. So the next day, the monk went to the goose shop, the bird shop. Takže druhý den šel ten mnich do prodejny, kde se prodávaly husy. And he said to the shop owner, "I want to buy that goose." A řekl, že by chtěl koupit tu konkrétní husu. So the shop owner was very surprised. "You're a monk. You're supposed to be vegetarian. Why do you want to buy a goose?" A ten prodavač se strašně divil, říkal, ty jsi přece mnich, jsi vegetarián, tak na co chceš husu? So this shop owner also, he began to beat the monk and said, "Go away, go away." A ten prodavač ho zase začal strašně být a vyhnal ho. But the monk took the goose and he went back to the temple. Ale ten mnich vzal tu husu a odešel zpátky do kláštera. And he found some castor oil. You know what that is? Kind of oil, some strong oil. He found some oil and he poured it down the goose's neck. Našel nějaký hodně silný olej a nalil ho té huse do krku. Now, does everybody know what happens if you pour a bottle of oil down someone or something? Asi si umíte představit, co se stane, když někomu nalijete do krku olej. What happens? Co se stane? Yeah, like this. So it means after 1 hour, 2 hours, the goose had a diarrhea. Takže po 2-3 hodinách měla chatuje. So everything came out, also the diamond. Takže tam našel všechno, včetně toho diamantu. So the monk took the diamond and washed it off. Vzal ho a umyl ho. And he went back to the diamond shop and secretly replaced it on the shelf. A vrátil se zpátky do toho obchodu s diamantama a potají ho vrátil zpátky. So the end. The moral of this story is this monk had a very easy way to solve the situation, but he undertook a lot of suffering for himself just to save this goose's life. To je konec příběhu a pointa toho příběhu je v tom, že samozřejmě bylo na něm, jak se rozhodne, mohl zvolit tu nejjednodušší variantu řešení, ale to by znamenalo, že by nechal zabít tu husu, ale on prošel vším tím utrpením, aby ji zachránil.